Naším hostem dneska je režisér velmi úspěšné pohádky Anděl páně 2 Jiří Strach, kterého tady vítám. Dobrý den, krásný den. A asi bych měl vysvětlit, kde to sedíme a na čem. Vám to asi vysvětlit nemusím, prostě zelená plocha, ale my bychom tím chtěli vám i divákům vlastně připomenout základní trik té pohádky. A za chvíli tady pod námi diváci uvidí to, co my neuvidíme, to znamená mraky. Chtěl bych tím připomenout, že vy jste se s touhle pohádkou během prvních dvou týdnů promítání dostal do žebříčku návštěvnosti českých filmů. Vlastně už to po tom prvním víkendu jste měli přes 200 tisíc. Jaký je to pocit takhle vlastně trumfnout všechny ostatní filmy, nejenom žánru pohádky, ale vůbec na všechno? To je zázrak. Prostě Pán Bůh dopustil zázrak. Já si to sám pořádně ještě neumím vysvětlit, čím to je. Rozhodně to není nějakou mojí nadschopností, protože já vždycky říkám, že nade mnou je ještě ten vyšší režisér, který to všechno i to dobré, i to ne zcela vždy dobré, prostě dopustí. A mám samozřejmě jako velikou radost, že prostě diváci na naší práci společnou, to není jenom práce moje, Ivana, teda na Jirky Dvořáka, producent, kameraman a mnohý další, je to prostě výsledek celého týmu. A mám strašně velkou radost, že samozřejmě se s tím diváci potkali. Ale ono to svědčí ještě o jiné zajímavé věci. A to je, že do té dnešní doby, která vlastně přináší spoustu problémů, marností, depresí, frustrací, takže ti diváci se nechají aspoň tu hodinu a půl v kině rádi prostě obejmout nějakou lidskostí, laskavostí, humorem, nadhledem. A to jsme se jim snažili Andělem páně přinést. Uměli jste říct třeba méně zkušeným filmařům, nebo neskušeným filmařům, nějaký recept na úspěšnou pohádku? To znamená, aby zafungovala, co do ní je třeba dát, namíchat, co zabírá? Já jsem skutečně dalek tomu dávat komukoliv jakékoliv recepty. Už jenom proto, že já sám vlastně žádný pořádně nemám. Protože kdyby nějaký byl, tak bychom podle tohoto vzorce mohli přece točit všechny vánoční pohádky a každá by byla úspěšná. Já se domnívám, že do české pohádky patří humor a že tam patří nějaký druh laskavosti a nějaký druh romantiky, respektive dojetí. Když se podíváte třeba na ty nejlepší české pohádky, které byly, třeba z Čerty nejsou žerty, které pro mě top v českých pohádkách, skvělý film Hinka Bočana, podle mě bude pohádka, která bude navždy nepřekonána. Ani Anděl páně není nemá, musím říct. A co má? Co má tahle pohádka, co nemá Anděl páně? No, ona má ještě v sobě tu velikou dlouhou tradici, že jsme na ní vlastně všichni vyrůstali. A s tím nejenom ten Anděl páně se nemůže srovnávat. Ale je to pro mě třeba i Císařův pekař, Pekařův císař. Jo, a když se podíváte na ingredience, z kterých je složená, tak je to přece ten verichovský humor. A já se domnívám, že vlastně, protože jsem z generace, která vyrůstala na humoru Zdenka Svěráka a Cimrman, no to znamená, to jsou ty tři veteráni a tak, tak vlastně i tohle je ta svěrákovsko-verichovská nějaká radost ze života, nadhled, schopnost opravdu ne nějakého mrzkého humoru, ale nějakého humoru, který má jistou noblesu, nebo není hloupý ten humor. Tak tohle byly věci, z kterých já jsem se učil jako malej kluk. A možná teď se to promítá někde do Anděla páně, tady se to někde zhodnocuje. Čerty nejsou žerty, asi jsem pekař. Jsou to filmy, které si pouštíte o Vánoci? Ano, rád se k ním vracím. A nejenom třeba o Vánocích, Císařova pekaře, a když mám třeba někde hoší náladu nebo nějaký splín, tak mi stačí dvě, tři scény, které si pustím. Hraběnka Strádová spí na nebesích, to mě prostě rozchrchtá vždycky. Sám dělal páně, taky si zlepšujete náladu, když to na vás přijde? Ne, přiznám se, že já nejsem ten typ člověka, který by si pouštěl své vlastní filmy a nějak si mě pouštěl doma a při nich si ukájel své vlastní sebevědomí, že bych se otevřel třeba lahení na teď, si pustím svůj vlastní film. Já mám dokonce i takovou už tradici svůj vlastní, že žádný svůj film nevidím hotový celý. Já
Takže i kdybych měl, ano, ještě jsem ho nikdy neviděl celý a vlastně nikdy ho celý neuvidím. Prostě neposadím se do kina, abych se od začátku do konce ten film pustil. Dokonce i kdybych měl na minutu odejít z toho sálu, tak prostě ten film už nikdy neuvidím. A je to, má to takové dvě roviny. Za prvé proto, abych nespichl nad tím, jak jsem dokonalý film jsem natočil a teď se na něj dívám a klepu si na rameno o strachu, ty jsi vynikající režisér. To je takový první moment. A druhý moment je ten, že vlastně já mám pocit, že to netočím pro sebe, ale točím to pro ty diváky. Takže raději, ať tam sedí ti diváci, než abych tam seděl já. Kdybychom to měli otočit, co jste si třeba z těch návštěv, těch filmových projekcí odnesl, jestli se lidi smějí jinde, než jste chtěl, nebo jste tam něco přednal? Víceméně si myslím, že to asi funguje ten film tak, v tom diváckém přijetí, tak, jak jsme si zhruba přáli, představovali. Někdy, protože pracuji s tím biblickým humorem, tak se někdy stane, že se směje jenom část publika, ta, která je více biblicky znala. Ale to vůbec nevadí, protože já věřím tomu, že ten divák, ten, který se nesmál, který ten vtip třeba nepobral, takže si začne klát otázku, čemu se tam ti lidé smáli. A třeba večer, když přijde z kina, tak se posadí ke Google do vzdělá se, ale najde si třeba, co to byly Lurdy a že se tam stalo tady mariánské zjevení, když Pán Bůh posílá panu Marii, že by si měla zajet někam si odpočinout, tak jeď třeba do Lurd, že jo, takže tam se třeba doplní nějaká vzdělanost. Minimálně já s tím Andělem Páně nepracuji tak jakoby až takovým, řekněme, evangelizačním způsobem, ale myslím si, že obsahuje věci nebo informace nebo opírá se o jisté pilíře, které přece jsou součástí naší historie, naší kultury, v čem tady Evropa 2000 let jaksi vyrůstá a pilíře, na kterých stojí. A mám pocit, že my na ně často zapomínáme, na základních školách se to málo už učí a myslím, že to patří do jakéhosi takového všeobecného vzdělání a ty jisté ideje, na kterých jsme vyrůstali, takže bychom je měli znát. Máte ohlas i tady na tu vaši evangelizační činnost v tomto směru? A tak samozřejmě, že ohlasy některé jsou příznivé i z naší katolické strany, jsou některé, obzvlášť ze strany těch, jak já jim říkám, katoličtí raudís, takový ty prostě ti tvrdí hoši, nekompromisní a velmi, velmi konzervativní. Takže tam samozřejmě proti tomu filmu se výhrady objevují. Je to přirozené, není člověk ten, který by se zalíbil všem. Já bych v tomhle směru, nebo v téhle chvíli pustil ukázku a slibuju, že to nebude celý film, aby jsme zachovali vaší tradici. Nemáš být náhodou u nebeský brány? Mazej. Mažu. Božičková, Ruzená Bodláková. Ať se na mě nikdo nezlobí, ale buď je člověk dobrý, patří do nebe, alebo hříšný, patří do pekla. Vedu tady Božičkovou na přeskoušení. Člověka uhnětl na špát z hlíny k obrazu svému a... Odfrknu se. Všichni si myslí, že když mají svatozář, tak nemusí makat. Ježiši Kriste. Ano, tati? Jako kdyby se tobě nic takového nikdy nestalo. Já jsem snad někdy něco rozlil. A ta potopa světa, to bylo jako co? Andělíčku, můj strážníčku, opatruj si svou dušičku. Čekáš. Kdo z vás ho utrhl? On. Jestli tady to jablko nebude do rána, tak z vás obou udělám věznou mlhovinu. Mlhovinu, ne! Tak já bych to tady zastavil, protože si myslím, že ta základní zápletka už z toho filmu je z té ukázky zřejmá. Na tom se dá ukázat několik věcí. Vy jste vlastně pojal ty biblické postavy jako často i směšné figurky nebo lidi, kteří se dopouštějí různých ironických poznámek. Pana Maria tam napomíná Pána Boha nebo... svatý Josef má najednou přimalované parohy od dětí na vratech. Neřekl jste si někdy u něčeho, že už je to za hranou, že tohle už neprojde? Samozřejmě, že ty fóry jsme velmi, velmi bedlivě vážili a každý ten vtip je tam 10krát jaksi
provážený, jestli už se nedotýkáme, jestli už se nedostáváme za nějakou hranu. Měl jsem samozřejmě poradce z řad kněží z dominikánského řádu, kteří mě jaksi upozorňovali, dokonce i několik těch vtipů ze scénáře mě donutili vyškrtnout, že už skutečně jakoby tady mohli, že už to je takový hodně tenký let. Neřekne to nám nějaký? Ne, ten nebudu prozrazovat. Ale já se domnívám, že víte, já si nemyslím, že to jsou totiž figurky, že bych je nějakým způsobem zesměšňoval. Vždyť přece, co je Bůh? Pán Bůh je, Pána Boha nikdy nikdo neviděl, jak se píše v Písmu svatém. Jo, to znamená, je pro nás něco velkého, něco nepředstavitelného. A v průběhu historie máme spoustu přece různých svatých, a nejenom svatých, ale i kněží, kteří nám vlastně toho Pána Boha nepředstavitelného, velkého nad námi, byli schopni jaksi přinést tak, aby mu člověk porozuměl. To byl třeba svatý Pavel, anebo to byl i třeba pan kardinál Špidlík, který úžasnou jakoby jednoduchostí a s humorem a s nadhledem uměl Pána Boha přiblížit lidem. Kardinál Duka, s kterým jste o tom mluvil a bezesporu ten film viděl, předpokládám, že jste ho vzal na jednu z projekcí, měl pochopení pro tenhle váš přístup? A já se domnívám, že ano, dokonce když ta projekce skončila, tak jsem říkal, tak otče kardinále, má ten film imprimátor, jako by dostal. Pan kardinál říká, že ano. Říká, u jedné věci jsem se zastavil, vyprávěl pan kardinál Duka, a to bylo u toho, kdy tedy anděl Petronel žádá Ducha svatého, objeví se poletující bílá holubice, která mu dá tedy z vrchu zcela jiné dárky, než jsou dary Ducha svatého. Pan kardinál říkal, no tak to jsem v průběhu té projekce se trošku zarazil, ovšem pak jsem si vzpomněl na jednu věc, že v Sixtínské kapli je namalován jakýsi výjev ze Starého zákona, kdy tedy Bůh, ten trestající starozákonní, se otočí k izraelskému lidu zády. No ale jak to Michelangelo maloval, že všechny postavy nahé, to znamená záda, nejsou úplně záda, ale jak si pán Bůh vystrčí na svůj lid, co je ještě níže, než jsou záda. A pan kardinál říká, no jestli si to mohl dovolit Michelangelo, tak vy taky. Tam je vlastně docela lákavý moment, možná i pro scenáristu, pro vás jako režiséra taky, to spadlé jabko poznání na zem. Proč jste nenechal vlastně nikoho v tom filmu to jablko ochutnat? Tak máme tam jednu takovou věc, a to je skutečně, že kdyby někdo do toho jablka kousnul, je to jablko poznání, můžeme si říct, buď to by poznal, že je teda nahý a hříšný a přijal by na sebe, jak se by to poznání samotného Boha. Jo? No a dá se říct zjednodušeně, že by věděl to též, co Bůh. A ty nebeské postavy přece, nebo i ten celý nebeský příběh, jaksi nesmí zásadním způsobem tímto ovlivnit lidstvo. No, to znamená, dělali jsme všechno pro to, aby do toho jablka si nikdo nekousl, protože kdokoliv z lidí by si do něj kousl, tak by tady mohl dostat toho božího poznání. Ale zároveň tady máte trošku zaděláno na možná třetí pokračování, kde by se to dalo dotáhnout do konce. No, my jsme si tam nechali jeden takový klíč k trojce. A to je onen zlatý klíč z očistce, který tedy Uriáš s Petronelem zapomenou na zemi, a možná bude-li nějaká společenská objednávka nebo bude-li zájem a nechají-li nám diváci nějakých pár let zase odstup, co bylo mezi jedničkou a dvojkou, tak mezi dvojkou a případnou trojkou, tak máme tady teoreticky ten klíč od očistce, který nám tu trojku může pomoci odemknout. Ale abych to trochu odlehčil, tak ten odstup od jedničky k dvojce byl 11 let a vy jste se nedávno někde vyjádřil, že kdybyste měli teďko čekat dalších 11 let, tak už vlastně Petronel by musel být anděl páně na kapačkách, že už hrozí, že už bude vlastně senior. Já si myslím, že ten odstup byl dobrý. Jo, já nemám rád takové ty dvojky rychlokvašné, co se svezou na té úspěšné jedničce. To znamená, vznikne-li nějaká trojka, já to teď přiznám, se moc nepředpokládám. Ale vznikne-li, tak zase musí vzniknout s nějakým odstupem, protože je potřeba u každého příběhu, aby uzrál ten jeho vtip, je potřeba, aby nás napadly další a další forky,
takové ty nebesky svaté, s kterými si můžeme hrát, aniž by někoho urazili. Opravdu není to tak, že bych teď sednul a třeba koncem února měl scénář na Anděla Páně 3.